Hejlo asistenti Jíru Jakuba a Heinza Matyáše. Vítám také delegáta fotbalové republiky Miroslava Navaru. A nyní vítám naše hosty dnešního z Čechy. No, ty jo. We'll be right back.
34. To byl krásný. Ničeho nic. Krásný. Pojď! We'll be right back.
We'll be right back.
tady se buď si nic nevěděl. Kovej, kdo jde dělá, nepadí, vole. Počkej. Dej tu tyč. Vesí. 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 Zkusíme roztočený nohy. Cože?
Thank you.
Thank you.